Já jsem si ohromně pobavil nad takovým textem, který je delší dobu na webu a myslím si, že je docela dobrý a je hlavně dobrý pro milovníky zvířat a je o tom, jak přimět kočku, aby spolkla veterinářovou pilulku. Je to velmi stručný návod, poslouchejte. Za prvé, vezměte kočku do náruče tak, jako byste chovali malé dítě. Ukazováčkem a palcem levé ruky jemně přitlačíte na její tváře kolem tlamičky, zatímco držíte připravenou pilulku v pravé ruce. Jakmile donutíte kočičku otevřít tlamičku, vhodíte do ní pilulku a počkáte, až kočička tlamičku zavře a pilulku spolkne. Za druhé, seberete pilulku z podlahy a vyndáte kočku zpoza kanape. Vezmete ji do náruče a opakujete celý proces. Za třetí, chytnete kočku v ložnici, kam utekla, a zahodíte zvlhlou pilulku. Za čtvrté, vezmete novou pilulku, sevřete kočku do náruče pevněji a levou rukou stisknete pevně k sobě její přední tlapičky. Pravou rukou jí násilím odevřete tlamičku a ukazováčkem jí nacpete pilulku až do krčku. Podržíte jí zavřenou tlamičku a počítáte do deseti. Za páté, vylovíte pilulku z akvária a sundáte kočku z vršku skříně. Zavoláte na pomoc manželku. Za šesté, kleknete si na podlahu s kočkou pevně sevřenou mezi koleny, podržíte jí pevně přední i zadní tlapky a ignorujete přitom její skřeky. Necháte manželku, aby držela její hlavu jednou rukou, zatímco jí násilím otevřete tlamičku dřevěným pravítkem a vhodíte do ní pilulku a hladícími pohyby po jejím krku zajistíte, aby pilulku spolkla. Za sedmé, sundáte kočku z tyče na záclony a připravíte si novou pilulku. Udělejte si poznámku, koupit nové pravítko a opravit záclony. Opatrně smeťte roztříštěné střepy z váziček a sošek, které původně stály na obrubě krbů. Za osmé, zabalte kočku do velkého ručníku a požádejte manželku, aby si na ní na podlaze lehla tak, aby kočičce vyčnívala jen hlava. Dejte pilulku nakonec z brčka napití, otevřte kočičce násilím tlamičku tuškou a foukněte do ní brčkem pilulku. Za deváté, zkontrolujte na návodu pilulkové krabičky, zda pilulka není škodlivá pro lidi. Spláchněte nepříjemnou chuť pilulky sklenicí vody. Nalepte leukoplast na manželčinu ruku a odstraňte krev z koberce studenou vodou a mýdlem. Za desáté. Najděte a přineste kočičku ze sousedovic altánku. Vezměte další pilulku, dejte kočku dovnitř kuchyňské skřínky a skřípněte jí krk dvířky tak, aby jí vyčnívala ven pouze hlava. Otevřte násilím její tlamičku dezertní lžící a vstřelte pilulku do jejího krku gumičkou, podobně jako prakem. Za jedenácté. Přineste z garáže šroubovák a zašroubujte zpátky vyvrácené panty skřínky. Dejte si na tvář studený obklad a zkontrolujte, kdy naposledy jste byl očkován proti tetanu. Za dvanácté. Zavolejte požárníkům, aby vyprostili kočku z vrcholku stromu přes ulici. Omluvte se sousedům, kteří svým autem nabourali do jejich plotu, když se snažili nepřijet vaši kočku běžící přes ulici. Vezměte poslední pilulku. Za třinácté. Přivažte kočce pevným zahradnickým drátem. Přední tlapky k zadním. Pak ji celou přivažte k noze jídelního stolu. Rukou ochráněnou těžkou koženou rukavicí nacpěte pilulku do její tlamičky, následovanou celým syrovým biftekem. Podržte její hlavu horizontálně a nalejte do jejího hrdla dvě pinty vody. Za čtrnácté požádejte manželku, aby vás zavezla na pohotovost. Snažte se tam pak sedět naprosto nehybně, zatímco vás ošetřující lékař zašívá a ošetřuje štychy na vašich prstech a tvářích, odstraňuje zbytky pilulky z vašeho pravého oka. Na zpáteční cestě domů se zastavte v obchodě s nábytkem objednat nový jídelní stůl. Za patnácté vyřiďte se spolkem pro ochranu zvířat, aby si přijeli pro vaši kočku. Zavolejte do obchodu s domácími zvířaty,
zda nemají náhodou na prodej křečka a jak k témuž přimět vašeho psa? Zabalte pilulku do kousku slaniny. Tak, to by bylo všechno.